Před 140 lety v roce 1881 zasedli první diváci v hledišti Národního divadla, aby shlédli Smetanovu operu Libuše. Před 140 lety vyráželi do terénu objevitelé, cestovatelé a vědci s cílem poznat a popsat nové krajiny. V té době seděl ve školní lavici mladý Amundsen a při hodinách zeměpisu sněl o tom, že dobyde severní pól. 140 years ago, the 21st president of the United States, Chester Alan Arthur, was elected to office. 140 lety došlo v Arizóně k nejznámější přestřelce Divokého západu. Její účastník White Earp se stal později hlavním hrdinou mnoha filmů z tohoto prostředí. Před 140 lety byl založen první klub velocipedistů. První rakouskou verzi. Elias Saint de Rampin a publié à Paris le premier numéro du journal féministe par Hubertine Auclard. Merci beaucoup. Před 140 lety se v Paříži konala světová výstava, která byla celá věnována elektřině. Výstava měla velký ohlas. Lidé byli elektřinou fascinováni a její užití v každodenním životě považovali takřka za zázrak. Wingardium la Explosa. Před 140 lety se narodil španělský malíř, sochař Pablo Picasso, který je jeden z nejznámějších malířů 20. století a zároveň představitel směru, který se jmenuje kubismus. Sto let tomu nazad skončil se rukou ubíca ruský car Alexander II. Etot car pradal paluostrov Aljaska Amerike. Před 140 lety byl vydán soutěžní řád, podle kterého se uskutečnily první mezinárodní závody krasobruslení. Se narodil sir Alexander Fleming. Tento lékař přišel na to, že některé písně mohou být člověku prospěšné. Je považován za objevitele penicilinu. Před 140 lety byly stanoveny jednotky pro měření fyzikálních veličin, elektrický proud, elektrické napětí a elektrický odpor. Před 140 lety byl pro širokou veřejnost objeven jediný druh divoce žijícího koně, kterého do té doby znali pouze mongolští kočovníci. Byl pojmenován podle svého objevitele Nikolaje Převalského a říká se mu také Kerták. Před 140 lety se narodil český básník, malíř a žurnalista František Gellner. Má milá rozmilá, neplakej, život už není jinaký. Dnes buďme ještě veselí na naší bílé posteli. Zítra, co zítra, to už pak ví. Zítra si lehneme. Vor 140 Jahren wurde in Berlin der erste Straßenbahnverkehr in der Welt eröffnet. Před 140 lety se slavný nizozemský malíř Vincent van Gogh rozhodl na základě doporučení svého bratra malovat. A tady to je jeho nejslavnější obraz Slunečnice. Před 140 lety byla ve Veselí nad Lužnicí založena základní škola. Naše základní škola.
Take a look around me, taking pages from a magazine. Been looking for the answer ever since we were 17. You know the truth could be a weapon, divide as well as ill intentions. A new answer to the same question, how many times will you learn the same lesson? I think we gotta hold on, we just gotta hold on. And on and on and on, 'cause we're gonna be legends, gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends, gonna teach them a lesson. We got this feeling in our souls we carry, it's about to be legendary. Por tus tierras adentro yo miré, por el camino fresco de tu amor, todo mi sentimiento te daré, con tu felicidad me encontraré. Por tus tierras adentro yo miré, por el camino fresco de tu amor, todo mi sentimiento te daré, con tu felicidad me encontraré. Yo pana pana y tu panita, yo chango chango.
letošním školním roce slaví naše základní škola 140 let od svého založení. Škole přejeme plné lavice žáků, tvořivé učitele, které baví učit a učit i sebe, osvíceného ředitele a těm všem, ať pomáhá ochrana a štědrá ruka zřizovatele. Škole přejeme, aby nadále byla hlavně nositelem vzdělání a aby každá změna, která nastane, byla jen změnou k lepšímu. Na školu.